plnoautomatický kávovar DeLonghi Dynamica Plus vás jedním dotekem přenese do italské kavárny. 13 volitelných nápojů, jedinečný systém pěnění mléka, latte kréma pro dokonalou mléčnou kávu, dotykový displej a možnost ovládání pomocí aplikace. Elegantní karafa s funkcí automatického čištění, kterou pohodlně odložíte do ledničky. DeLonghi, číslo 1 na trhu v kávovarech.